teče. Piča nám. To je dobrá, dobrá. Já mám návoje. Tady. Down. Jeden krklej. Je downnutý. Hej, Pavle, budu kryt z levé strany, oni budou běžet tady. Okej, okay, jdu k sobě. Molotov out! Tady pod náma běží obor. Zdrnutý. Mrtvý. Dva. Grau s vlkem, no. Easy money. Jo. Všudu. Tady dole, pod nám, pode mnou, někde. On se zvedl. Jsem tady ani ze začátku nebyl. Můžeme vyrám, že to je tam. No, si je vyprý do ksicht. Chci zkus koupit míru nebo něco. Víš, máš dost masky. Hej. Teda si přebije v plynu v klidu, je. Ty vole. Tady dva před náma. Chceš mi dvě, vole. Ještě dole, jo, yeah. Moje, kdyby jsi nepřebíjel v plynu to rovno, vole. Pyro v té buce. Jo, ale... On šel na buce. Tam padal buce. Oba dva se tam fajtil. To je buce. Počkej teďka. Vyskočil. Nice. Z té budky vyběl. Už je. Nice. On se tam zvedl. Bring home the win. The last one on your team. Finish the job.